Vážení zákazníci, dovolte, abych vás pozval na netradiční půldenní setkání, které proběhne v Praze v polovině listopadu. Jedná se o setkání zhruba 5 až 8 klientů, nás a 2 našich partnerů, kteří nás perfektně doplňují ve službách internetového marketingu. Na setkání se budeme bavit o tom, co je klíčové pro úspěšné internetové obchody, a to nejen o aplikaci samotné, ale také o internetovém marketingu a jeho strategii. A právě proto jsem si pozval 2 naše partnery, zároveň mé kamarády, kteří právě jsou v oblasti internetového marketingu profesionálové. Jedním je Honza Tichý, který dříve působil ve společnosti H1 a dnes má svoji agenturu Medio a je opravdovým odborníkem na internetový marketing. Druhý je Michal Janík, který se specializuje zejména na internetové obchody a na vyhledávače zboží. Setkání bude probíhat tak, že zhruba první hodinu a půl budou 3 přednášky a poté bude minimálně 2 hodiny času na společnou i rozdělenou diskuzi na téma funkce internetové aplikace, moderní design e-shopu, internetový marketing, jak správně rozvrstvit investice do kanálu internetového marketingu, jak maximálně vytěžit z vyhledávačů zboží a tak dále. Věřím, že si odnesete nejen inspiraci, ale i konkrétní tipy a triky pro to, jak vytvořit váš internetový obchod úspěšnější. O to více to může být zajímavé právě teď v předvánoční sezóně. A pak, když máte zájem se zúčastnit setkání, odpovězte mi prosím na e-mail, zda vám vyhovují oba termíny, abychom mohli vybrat jeden, který vyhovuje nejvíce lidem. Děkuji a budu se těšit na setkání.